Takže, čau lidi, vítám vás od dalšího videa a dneska vám ukážu, jak dělat základní HTML stránku. Jdeme na to. Dále si otevřeme prohlížeč podle své potřeby. Já otevřu Firefox. Tak jo, a teď vám ještě asi musím vysvětlit, jak to budeme dělat. Takže nejlepší bude si stáhnout asi nějaký program, třeba jako Visual Studio Code. Jako vidíte tady, můžete to stáhnout i z Microsoft Store. Ale já už mám stažený, takže budeme. Je to samozřejmě na Windows 32 plus, jako bytu, pak macOS a ještě Linux. No ale samozřejmě existuje i více aplikací, třeba jako PHP Storm, kde zase je to od JetBrains a každý má něco svoje. Třeba PHP Storm zase umí perfektně ukládat hned na server, jako kdyby dáte Ctrl S a hned se to uloží. To z Visual Studio ne, ale podle mě je lepší to Visual Studio, protože právě si to můžete uložit někam a pak to nahrát a aspoň víte, že tam není tolik chyb. Teď vám chci jenom tak jako mimochodem říct, že budeme to dělat i s Bootstrapem, neboli s takovým doplňkem, který nám povolí udělat lepší tlačítka, stylizovanější, ať je to ve středu ta stránka, karty, lepší obrázky a navbar, prostě aby to bylo více flexibilnější. Tak, tady na ukázku se mi načítá PHP Storm a tady je vlastně projekt, který jste už viděli, kde jsem dával ty styly. Prostě je tady hodně stránek, všechno. A ne, za mě jsou ty barvičky, to je to prostě nějaký barvičkový. A je to tady trošku nepřehledný za mě, jsou to úplně jiný, já jsem byl zvyklý na Visual Studio, zkoušel jsem PHP Storm a prostě ty barvičky nejsou, jak by to bývalo. Takže nejdůležitější asi na tomhle tutoriálu bude GitHub, kromě teda té stránky, kde si budete prostě, kde si to uděláte se mnou, vytvoříte si účet a tam si vlastně to budete dávat. Já vám to, co teďka budu dělat, bude veřejné, takže vy si to můžete naklonovat, já vám řeknu jak a můžete si to upravit, jak chcete, samozřejmě u sebe, ne u mě, to nemůžete měnit. Takže, aby jsme začali, pokud už máme nainstalované Visual Studio, otevřeme si teda průzkumník souboru, půjdeme si někam, kde bychom to mohli uložit, já už tady mám složku, a vytvoříte si novou složku s tím, jak se to bude jmenovat. Já si to pojmenuju třeba takhle. Tak jo, a ta složka už je hotová. Teďka tam vlastně bude ten GitHub projekt, tam budou všechny složky a soubory. Dobře, takže otevřete Visual Studio, klikněte na Open Folder, otevřte, kde to máte, jako kdyby, já to mám data, GitHub, a pak to, co jste si vytvořili, a dáte vybrat složku, a se vám to načte, nemáte tady nic. Další je na programu Git, od toho GitHub, který si stáhnete, je to úplně jednoduchý, prostě budete na stránku, kterou máte v popise, nebo teďka zase klikněte na první odkaz a používám takhle. Tak, tady prostě kliknete na váš operační systém, nevím jak to je o Linuxu ani o Macu, ale na Windowsu to je tak, že to stáhnete, je to soubor MSI, nebo MSI, a pak prostě klikáte na Next. Potom, co jste si úspěšně vytvořili GitHub účet, vytvoříme repozitář. Takže tohle tlačítko, teď vás to přesměruje někam. Vy tady máte prostě ownera, teď si to pojmenujete, tady máte name, takže jméno, takhle, popis. Můžete tam napsat cokoliv. Tak a vy nechte private, ale já dám public, abyste si to mohli klonovat a dívat se. A můžete rád ještě zakliknout tady tohle, jestli chcete, aby to jako přišli mě. A to je všechno, vytvoříme to. Takže tady to máte, tady vidíte, že už se to spojilo, to je jedno. Teď vám ještě vysvětlím, jak funguje GitHub celkově, jsou tam prostě takové jako kdyby branče, které se spojují a prostě jsou to takové jako větve. Stejně jako tady na Google a maps.google.com. Tak a lidi, teď pozor, tohle je nejdůležitější. Já vám napíšu tady tohle do komentářů a vy si to skopírujete a vložíte. Musíte si přihlásit přes správnej a prostě dobře přes ten GitHub účet. Máte jméno, to vidíte, když kliknete na svou ikonku a e-mail se budete pamatovat. Prostě tady si to dáte, si to skopírujete, jak to je napsaný. Ano, mám to umělé inteligence, dáte Ctrl-V jako do terminálu. Napíšete místo toho textu vaše jméno. Já už to mám teda. A ještě tady máte e-mail, nepotřebujeme heslo. To si taky skopírujete a dáte tam teda ten e-mail. Předtím hlavní je jméno, to zase vítá e-mail. A jakmile to máte, tak dáte enter a
To je tady ještě třetí příkaz, který vám ukážu a ten přes který si kontrolujete. Takže, teďka si skopírujete z code, tady prostě tohle, ten text. A teďka pozor, tady to už ještě nemáte na ten návod, teď vám to ukážu. Takže, jakmile máte terminál, což je tady tohle, tak musíte dát cd jako change directory, nebo změň adresář. Teďka kam, takže tady. Jen natáčím to až, když to mám hotový, jo, takže to se nebojte, tady máte mít prázdnou složku, jo, to by znamená víc. Teď takhle skopíruju a tohle se smažu, tak. A já kontroluje. Teď se to změní na tohle. A teďka už můžete teda dělat. Takže, jakmile jste poslechli návod, tak teďka napište git clone a to, co jste si skopírovali, mezera. Dáte enter. Teďka, pokud jste se předtím přihlásili, tak vám má vyjet tady tohle a má tam být done. A to je vlastně všechno, co jste udělali. Tak, teď jsem otevřel Visual Studio a tady vidíte, že už tam je to readme, že jsme to stáhli s gitem. Jenom pozor, prosím vás. Musíte se přihlásit, abyste mohli přidávat opravy. To je tady ta ikona dole. A tohle jsou vlastně ty opravy. A to nebude fungovat, dokud se nepřihlásíte ještě do Visual Studia s GitHub účtem. Pak už by to mělo fungovat. Jo? Takže prosím udělejte to, ať nemáte nějaké chyby, které nechci řešit v komentářích. Takže teď jsem upravil readme a jdu si tady udělat opravu. To znamená, že kliknu na to třetí tady úplně vlevo. Tak, tady si napíšeme, co jsme opravili. To se tam dá i vidět, ale až toho bude víc, tak prostě to napíšete. Třeba se udělat nový notiv, ale já jsem teďka jenom updatenul readme. Tak si tam napíšu prostě oprava readme. Dám commit. Ano. A odešlu to. Teď se to odesílá. A je to doslaný. Teď když se podíváte na GitHub a commity, opravy, tak to tady máte napsaný. Oprava readme.mod. A tady to, když si to rozkliknete, tak tady máte odebrán popis, přidán, popis je fajn. Takže jdeme si stáhnout Bootstrap, neboli ten add-on, který nám upraví trošku stránku, aby to tohle fungovalo. Takže klikneme na docs tady, download. A teďka klikněte na. Tak jo, klikneme sem, dáme si nový soubor, napíšeme index.html. Tak, a než začneme, tak vám potřebuji vysvětlit, jak funguje základní stránka. Takže je to v takových balíčcích. Prostě balíček HTML, v tom je balíček div a body a head. V tom je balíček to a v balíčku pak jsou prostě segmenty, všechno. Takže napíšeme HTML nový tečka 5 a tab, nebo tabulátor. Tak, aby jsme se na tu stránku mohli podívat živě, tak kde se to měli, tak by tam měl být takový soubor. Teď je prázdný, jsme tam nenapsali, protože tam není nic z body, nebo chtěli, že se je tam akorát hlavička a konec. Hlavička tu nejde vidět, to je třeba jakože nadpis, ale ne na té stránce. Takže title, když tady změníme, teď je tam dokument, no, tak, hlavní stránka, třeba to Big Games, tak, uloží, tak a máme to tady nahoře. A v body ale nic není, takže tam nejde nic vidět. Tak. Takže teď jdeme na ten Bootstrap a klikneme sem. To deliver, prostě, JS deliver. A to je všechno, co máme. Hej, nečti si ty hovadiny a dělej něco. Tak a tady vidíte head. Tak to dáme za title, takže si dáme nový řádek, dáme Ctrl-V. A podívám se, jestli to je správně. Je to správně, takže si napíšeme H1, tak, jakože nadpis hlavní. A do toho si napíšeme asi home, jakože takhle. A vidíte to. Máme tady domů. A to dělá vlastně tady ten. Vidíte tady tohle bez bootstrapu? To je s bootstrapem. Už vám tady dal základní, prostě pěkný text. A to jsem tam nic nedal, jako nic neupravil, prostě to je jenom ten, to jsou jenom ty dva odkazy. A teďka si asi uděláme druhý nadpis, takže H2.
A napíšeme si tam asi o mě. Tak já udělám ještě paragraf, neboli odstavec. Jako takhle. Jinak doplňuje se tabem. Já jsem youtuber, který má 53 odběratelů momentálně. A to znamená, že byste mohli dát odběr. Že jo, Markusy? Ano. Takže byste ho doopravdy měli dát. No, nicméně, dopíšeme to. Tak a tady vidíte, že home, o mě a ten text, který jsem napsal. Ale teďka, aby to vypadalo takhle, tak to můžeme dát ještě karty. Takže vytvoříme karty. A taky stáhnu nějaký obrázek. Teď mě ale napadlo, že nám tady chybí navigace, tak si dívám také na Bootstrap a tohle vypadá docela dobře. Takže to skopíruju. To je tady tenhle kód. Tady dáte kopírovat. Otevřete to. Jako Visual Studio. A teďka jak máte body, tak nad body. Dáte Enter a ještě tam hodíte tady tohle. Můžete si tam napsat, jako tady začne stránka a nad tím, jakože myslím psaní. A tady máte navigaci. A teďka, když dáme F5, máme navigaci. Já si to upravím a ty karty dodělám a uvidíme se. No, takže čau lidi, udělal jsem tam ještě kontejner, aby ten text byl dobře. Teďka zrovna dodělávám. Udělal jsem teďka navbar, udělal jsem text, tady vidíte, že to funguje pro mobily. Udělal jsem tam styl, takže home je na začátku. A vlastně všechno. Pokud byste chtěli nějak pomoct, tak mi můžete napsat do komentářů. Dobře? A to je pro dnešní 12-minutové video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Všechno jsem to daboval v editu. Už mě to štve. Edit byl asi 4 hodiny, takže čau lidi. Čau čau.